老鼠了，出去一下。Radku, co děláš? Ne, prostě děláš. Ne. Řekni, prosím, co děláš teď? Co teď děláš? Stříhám. V mezičase čeho? Co jsme teď prožívali? Kde jsme teď byli? Řekni. No, bylo to úžasné, samozřejmě. No, ale co? Jako, co jsme? Kde jsme teď před chvilinkou byli? Popiš tu situaci. A proč tady teď sedíš? Ten kurovaný průvod. Ano, ano. No ne, bylo to samozřejmě krásné si povídat s těma lidma, protože to je vždycky to nejzajímavější, když začnou vykládat, ale pochopitelně není to jednoduché, protože lidi jsou někteří překvapení, říkají, že ten umí druhý líp mluvit, ale přesto jsem rád, že jsme pár lidí oslovili a že samozřejmě tam byla vidět ta pyšnost na ty místa, že vlastně někdo si z toho může dělat trošku srandu, ale já si toho vážím, jak oni řeknou, u nás se žije nejlíp, u nás se žije nejlíp. A je to z toho cítit, že oni si opravdu jsou přesvědčeni, že to místo jejich je jakoby prostě pěkné, jo, že je udržované, to znamená, že ta, jakoby ta pyšnost na to místo je skutečně velká. Když se podíváme tady po těch obcích, tak skutečně ty obce často vypadají moc pěkně. Akorát už je škoda, že se skutečně vyprazňují. Prostě dřív to bydžilo. Člověk šel do hospody a tam to jako bzučelo, nebo to jedno, šel po návsi, děcka se hráli, to všichni víme. Tohle všechno proměnilo a já mám fakt obavu z toho, aby tohle všechno se prostě jako nezmizelo. Protože tento průvod nedává nějaký moc velký o něčem obrázek. Je úchvatný, je to prostě nádherné všechno, ale pochopitelně je to v uvozovkách jenom průvod. Důležité bude ta každodenní, jako když bych to zní blbě, ta každodenní práce v těch akcích. A to bude hrozně těžké. Já bych se tě spíš teď ale zeptala na něco osobnějšího. Ty jsi mi jednou říkal, že jsi taková v uvozovkách rozpolcená osobnost a mapuješ vlastně život v Praze a to politicky většinou, že jo? Vyspovídáváš politiky. Ale nejenom to mě zajímá všechno. Všechno? Tak bych psal skvěle o kultuře. Kultura je hrozně důležitá také, ale protože mě zajímá rozvoj té České republiky, co se daří, co se nedaří, tak proto politika, protože to je správa věcí veřejných. Ano, ale já se chci právě zeptat, proč to děláš? Kdy vlastně vzniklo to v tobě? Měl jsi to tak od malička? Nebo nevím, jak, nevím, absolutně jak... netuším. Netušíš? Netuším, je to zvláštní. Co bys dělal jinýho než novinařinu teda, kdyby? Zase novinařinu, jasně, sranduju, že bych třeba, já to ne, to ani ne, nemůžu to, protože to vypadalo hrozně divně, ale myslím si, že třeba farář jako je důležitá, to zní jako profese nebo něco, ale třeba pochopitelně vážím si lékařů, ten nejvíc, jako kdybych se líp učil, byl vzdělaný a všechno, tak je prostě nejvíc samozřejmě léčí. Jako obdivuju ty lidi, co, protože představ si samozřejmě zachraňovat životy a pomáhat lidem, to je základ. To vidíme konec konců i na tom slováckém roku, kolik lidí se už nedožije tím, že je to každé 4 roky, tak o to víc. Jo. Tady kdyby někde se promítalo, kolik těch účastníků projovaných zemřelo různých a takových těch osobností, to by byl jako dlouhý seznam, takže o to víc si uvědomí, že zachraňovat ty životy je vlastně absolutně nejvíc jako ze všeho. Jo, ale pochopitelně, prostě já jsem to, prostě ne, málo jsem se učil, jo, málo jsem byl pilný a všechno možné, málo pracovitý. A já se zeptám taky, ty se ptáš všech a já se zeptám prosím. I tebe, co tě těší a co tě trápí? ty zneužíváš toho, že já se neptám toho. Já promiň, ale já tě vidím poprvé sedět za poslední dny několik hodin, ne, x hodin a dnů a já to musím využít, ne, nezlob se. Já si jako uvědomuju, že to je jako fakt, že když se těch lidí ptám, tak je to jako nepříjemné, jo, prostě takhle se jich zeptat, aby člověk šel, ne, to jo, já, víš co, já jsem trošku ten člověk, já ti odpovím jako hrozně diplomaticky, co vždycky se říká, že když někdo natočí film, nebo napíše knížku, nebo namaluje obraz, čemuž se nechci ani k jednomu jako připodobňovat, protože to jsou všechno lidi prostě s talentem, umělci, tak se říká, prostě, že za něho mluví jako to, co udělal. A já si myslím, že ale ne, je to jako dobrá odpověď. I v tomhle, jo, já mám pocit, prostě něco dělám a to za mě jako mluví, jo. Nějakým způsobem, v něčem, co za mě mluví dobře, možná v něčem špatně, něco by o mě řekli lidi, co se mnou pracují, někdo něco dobrého, něco špatného. A to je vlastně, že jo, to odpověď by měli dát ty druzí a to, co já dělám. Protože já se snažím jako něco dělat, ano, v čem já vidím užitek. Vždycky se snažím podle toho, v čem vidím jako smysl. A ty lidi, co to uvidí, tak buď to pochopí, proč to ten Martiníček jako dělá,
A nebo to prostě nepochopí, nebo třeba se tomu budou smát a budou říkat, ježíš, on pořád je zblázní, je to svého regionu. A kdyby ty otázky byly tvrdší, tak by vytahl z těch lidí jakoby víc a pak by to byla větší kvalita, která by přežila víc než jenom jako nějakou folklorní tématiku. Ale já mám pocit, že se o to trochu snažím, že to nejsou jenom otázky, že bych chtěl jako jim nahrávat na to, aby říkali, jak je všechno úžasné a skvělé, ale naopak si myslím, že právě ty lidi občas dostávám do nelehkých situací, jo? Protože tím, jak se jich ptám na tyhle různé věci nepříjemné a nejenom nepříjemné, tak já je dostávám jako, já z nich chci dostat víc, jo? Já chci, aby to mělo větší jako hodnotu, aby to bylo hodně o životě.